Vypravili jsme se do geologické části Muzea českého krasu. Zajímavosti si pro nás připravil geolog Pavel Bokr a dále pak také Vlastimil Kerl. Nacházíme se v geologicko-paleontologické expozici Muzea českého krasu. V této expozici nahlédnete do nejstarší minulosti berounského regionu, do doby, kdy se zde nacházelo moře a spousty sopek. Do doby, kdy v mořích žili ještě trilobiti a postupně se život vyvíjel. Ono to totiž souvisí s tím, jak se pohybují světadíly, tak když se světadíly rozdělí, vznikne nové moře, když se srazí, moře zaniká a právě díky pohybu světadílů se pohyboval i Beroun. Takže jak jsme se dostávali do teplejších moří, tak se nám měnil i charakter těch organismů. Dokonce tady kdysi dávno byl korálový útes, jehož pozůstatky máme v okolí Koněprus, tak vývoj je tady zachycen. Potom došlo k tomu, že moře zaniklo díky srážce světadílů, oblast Berounska se stala souší a v podstatě po zániku moře se nám tady objevily prvohorní bažiny. To jsme byli v tropickém pásmu, takže tropické močály. A postupně se Čechy posouvaly až do střední Evropy. Z doby nedávné máme zachované skameněliny. To příhodné místo, kde se zachovávají, jsou jeskyně, protože jeskyně tvoří takové pasti, do kterých nám například ta zvířata padají a jejich kosti tam zůstávají, takže u nás si můžete prohlédnout například lebku lva jeskyního. A nejenom jeskyně, nejenom z kamene z jeskyní, byly tady i nalezeny mamuti, takže se tady můžete podívat i na pozůstatky mamutů. A vzhledem k tomu, že jsme Muzeum českého krasu, tak u nás nemůže chybět ani expozice věnovaná jeskyním. K vidění je i kus mořského dna, doslova mořského dna, do kterého nám zapadly zbytky hlavonožců a vznikly z nich krásné skameněliny. Podobný a ještě větší exponát můžete najít na dvoře muzea v expozici Geopark Barandien, kde si třeba v letních měsících můžete kameny osahat a my vás tam naučíme i jak se dá z kamenů číst geologická minulost našeho regionu. Zveme vás do Berouna, do Muzea českého krasu. Naše muzeum sídlí ve dvou historických objektech. Je to Jenštejnský dům a Salátovský dům. Už tyto domy stojí za zhlédnutí, jsou to památkově chráněné objekty. Jedná se o barokní měšťanské štítové domy. Jak svědčí nápis na portálu Jenštejnského domu, tak ten pochází z roku 1612. A nechal si ho postavit berounský měšťan a císařský rychtář Jindřich Čížek z Jenštejna. Jeho základy jsou gotické a dům vznikl v době renesance po velkém požáru města v roce 1599 a posléze byl přestaven do barokní podoby, ve které ho vidíte ještě dnes. Každý si asi povšimne výrazného portálu Jenštejnského domu, ale jenom pozorní návštěvníci si všimnou, že je zde k vidění také skamenělina. Jedná se o skamenělinu hlavonožce, který kdysi dávno zemřel a posléze skameněl a naši předkové ho použili v červeném vápenci tady na portál tohoto měšťanského domu. Na zdi Jenštejnského domu můžete vidět také značky, které označují povodně, které město v minulosti často trápily. Ta největší byla v roce 1872 a ta relativně nedávná, kterou si ještě asi pamatujete, byla v roce 2002. Ty povodně samozřejmě významně poškodily také Jenštejnský dům a naše expozice, ale naštěstí už jsou ty škody opravené. K Muzeu českého krasu patří také horní neboli plzeňská brána, kterou můžete v sezóně navštívit. Například o muzejních nocích, tam kolegové z Žebrácké hvězdárny pořádají program pro veřejnost.